Díky tomu, že se mi nepodařilo udělat synchronizaci videa správnou se zvukem, tak tady máte aspoň tohle video, kde je jenom video a já do pozadí takhle budu mluvit. Dneska si dáme speciální vlak, který na této trati ve skutečnosti ani nejede. No a taky vidíte, že pojede proti nám 810, která jede do Vlašského průsmyku vymyšleně z Valašských klobouků. A tento vlak jsem si vymyslel jen proto, že jsem chtěl. No a to, jak tady vidíte, tak tady už na tomto záběru vidíte nastartování lokomotivy, což už vy znáte. Tak, lokomotivu máme připravenou a taky jsem zapomněl zmínit, že máme 4 historické vozy řady BTX s maximální rychlostí 90 km za hodinu, což tady určitě na téhle trati nepřekročíme. Takže užijte si další část videa, jak budeme odjíždět ze stanice. No a já se vám potom zase v určité části odhlásím. Ještě zkontrolujeme, jestli jsou správně přehozené výhybky a můžeme opustit stanici. Naší příští stanicí je stanice jménem Slavičí.
Tady potkáváme další fiktivní soupravu, která by v reálu tady taky nejela, ale prostě jsem chtěl, aby to bylo něčím zajímavější. Tady dojíždíme do Slavičína, kde se nachází odstavené vozy na vykládku. No a taky jsem si v tom části všiml, že mám bugnutý otáčkoměr motoru. Takže kdybych na to byl nějaký záběr, tak je to přesně tady ten problém.
tentokrát další stanice, nebo není stanice, ale zastávka, a je to Vidín zastávka. Teď vám tady ukazuji jednu stanici, která tady už je dávno zrušená a byla zrušena díky tomu, že byla od vesnice Pitín vzdálená asi 2 kilometry. Díky tomu byla v roce 2003 zrušená a už existuje jen Pitín zastávka, která je ve středu vesnice, nebo města potažmo.
této části je vidět, jak se tato čtyřvozová souprava krásně blíží k tomuto krátkému perónu.
Zapomněl jsem zmínit, že předtím jsme stáli ve stanici u jezdeckých Luhačovic a nyní míříme do konečné stanice Uherský Brod. Podařilo se mi v této části videa, až tady na konci, jak dojíždíme do stanice, se mi to podařilo nakonec odstranit. Sice neuslyšíte zvuk motoru, ale aspoň vám to nebude tak vadit, že se to bylo tady přežvané, nebo se ten zvuk sekal. Nevím, co se to vážně stalo, ale díky tomu, že jsem tam dal noise removal, tak díky tomu se to odstranilo. Prosím, omluvte tuto část, kde neuslyšíte motor. Děkuji.